Já nejsem McGregor, já prostě tam jdu sportovat a tam jdu zápasit. A pak jsem proti sobě měl úplně největšího psychopata Itala, který měl taky na každou stranu hlavy úplně rozbitou, rozkopanou nohu. Když řeknu zápas, budu vypadat prostě jako srap. Když půjdu zápasit, tak tam vzdechnu, že jo, protože mám 39 horečky. Hele, tak Šamorín, natáčení, blablabla. Říkám, to, tak to jsme asi spletli, ne? Tak to asi budou mít tým v Česku, přece nechtěj, abych jel na otočku až za Bratislavu. Když přijde třeba za tebou, já nevím, nějaký strejda, nebo prostě kámoš, nebo někdo a řekne ti, člověče, co jsi tam dělal, tak budu můžu říct, co bys asi řekl, ty vole, ale prostě samozřejmě v tom zápase se potom chceme na chvilku zabít. Bojový sporty jsou na vzestupu jako TVT Sport podcast. Jsem rád, že pozvání přijal Matěj Kozubovský, který tady zastupuje právě Thai Box. Jak se máš a odkud jsi přijel z tréninku? Tak ahoj, jmenuji se Matěj Kozubovský, jak bylo už řečeno. Přijel jsem z Kralup nad Vltavou, z našeho Pitbull Gym Kralupy. A jsem rád, že tady jsem, uděláme spolu nějaký pěkný rozhovor, řeknu vám pár nějakých svých informací nebo zase svých nějakých myšlenek a třeba vám tady ten sport zase trošku přiblížím. Tak nejdřív nám řekni tvoje úspěchy, prodej se. No, moje úspěchy, začal bych tím prvním, což je amatérský mistr republiky v Thaiboxu, pak profesionální mistr republiky v K1 a profesionální mistr republiky v Thaiboxu a na závěr finalista Evropské ligy, což je něco jako profesionální mistr Evropy právě v Thaiboxu a účastnil jsem se vlastně světové soutěže, něco jako je třeba NHL v hokeji, tak jsem se účastnil soutěže Tatněft v Rusku. A čeho si nejvíc vážíš? Jakýho titulu šampionskýho? No, tak určitě té Evropy, toho finále, protože to jsem vyhrál formou pyramidy, což znamená, že nás bylo 8 v kategorii a měl jsem vlastně 3 zápasy za večer. Jo, prostě mám zápas s jedním člověkem a když vyhraju, tak jdu dál zase proti dalšímu, co vyhrál. No a to bylo fakt jako nemilosrdný, že jsme všichni byli pobytý, rozsekaný hlavy, obočí, všude zákala krev, rozkopaný nohy. A šel jsi na 3 kola vždycky, nebo tam byly ukončení rychlejší aspoň? Právě v prvním zápase jsem dostal favorita té pyramidy Němce, pro kterého to bylo tak nějak udělaný a ten mi otevřel hned v prvním kole obočí a hlavu, tak to bylo docela nemilý a já jsem ho teda v druhém kole knockoutoval naštěstí. Tak naštěstí. Zachránil jsem to. A pak, jak to pokračovalo, pak dostal? Pak jsem měl proti sobě Turka, který byl bodově nebo statistikama asi nejzkušenější z té pyramidy a tam se to docela podařilo, taky jsem ho poslal několikrát do počítání, ale vydržel to a pak jsem měl proti sobě Itala, který byl úplný psychopat, ten šel prostě přes mrtvoly, poprvé jsme byli rozkopaný, rozbitý hlavy, obočí, no a to byl nemilosrdný souboj na 3 kola, kde jsem vyhrál na body, ale v prvním kole jsem si zlomil ruku, takže jsem boxoval ještě se zlomenou rukou pravou. A to se píše jaký rok třeba? To bylo 2017. Ty seš mistr Muay Thai v Čechách amatérskýho, tak jak ses k tomu dostal? Kde byly tvoje začátky? Začalo to úplně tak, když jsem byl ve třetí třídě, tak jsem se dostal k taekwondu, tenkrát mi jeden pán dohodil právě taekwondo. Něco jako karate, že jo, tak jsem to prostě zkusil, bavilo mě to, šlo mi to, nějak moc jsem jakoby nezápasil, ale myslím si, že jsem na ten sport byl celkem talentovaný nebo šikovnej a to jsem dělal asi 6 let, pak jsem přestal, protože ten náš oddíl se rozpadl a přestoupil jsem na chvilku do Prahy, ale už to prostě nebylo ono, navíc takový ty telecí léta, že jo, puberta a to bylo mi třeba 13-14 let, no a měl jsem nějakou dobu pauzu, třeba rok. A pak jsem přestoupil právě k Lubošovi Šudovi, k mému dosavadnímu trenérovi, hlavnímu koučovi, kde jsem prostě začal trénovat u něj. A vím, že zase jakoby ten zápal do toho sportu se obnovil, že jsem prostě ten sport chtěl dělat, chtěl jsem prostě zápasit. Říkal jsem mu to už na prvním tréninku, že chci zápasit. No a asi po 2 letech tak mě právě nechal zápasit a od té doby prostě to roztrh pytel, nebo jak to říct, a měl jsem prostě jeden zápas za druhým. Jeden čas jsem se soustředil právě hlavně na box, takže jsem třeba jakoby přestával kopat. Někdy jsem měl zápas i v kickboxu, pak jsem začal právě tu thajskou ligu, kde jsem sbíral prostě jeden zápas za druhým. No a jenom jsem vyhrával, prohrál jsem tam jenom jeden zápas a vlastně dá se říct, že mojí chybou. A pak jsem měl zápas o mistra republiky, jakožto finále takovýhle té série, kde jsem toho kluka, který mě jako jedinej v té lize, v těch amatérech porazil, tak jsem ho porazil dál o to finále vlastně. Tak to bylo sladký přesně, úspěch. To bylo krásný, no. Ty seš mistr evropský
Evropské ligy 2017, tak jo, v čem to spočívalo? Kolik zápasů si musel odzápasit během toho roku? No, tam vlastně, vzhledem k tomu, že jsem vyhrál toho amatérského mistra republiky, tak jsem potom začal bojovat jakoby další ligu, což byla, dá se říct, profesionální liga a taky v thajském boxu, kde jsem měl jsem mezi tím ještě nějaký zápasy, tady to bylo s rozestupem třeba 2 let, jo, ale potom jsem začal zápasy tady tu profesionální ligu, kde jsem měl cca třeba 7 zápasů a já jsem všech 7 vyhrál a z toho snad 5 knockoutem, že ten zápas skončilo pod limitem a jak říkám, mezi tím jsem měl ještě jiný zápasy, měl jsem třeba zápas na Slovensku s jejich mistrem světa, taky velice známý a šikovný zápasník Jakub Benko a to jsem taky třeba knockoutoval, takže to bylo v tu chvíli takový boom. No a... To jsem viděl ten zápas. Jo, ten je na YouTube, no. A pak právě jsem měl zápas o profesionálního mistra republiky v tom thajském boxu. A pak jsem měl zápas o profesionálního mistra Evropy, jakože v finále tady té ligy v thajském boxu. Ale ono to bylo trošku na přeskáčku. Já jsem měl první to finále evropský a pak teprve toho mistra republiky. Jo, protože to byl vždycky jiný ročník, že jsem mistra Evropy jsem vyhrál, dejme tomu za ročník 2016, jo, že jsem sbíral ty zápasy a ty body a toho mistra republiky bylo třeba za ten rok 2017 nebo 2018, jo, dejme tomu to bylo nějak takhle. A byly tam nějaký zahraniční soupeři, jo. Evropským, tak s kým si třeba bojoval, kam si jezdil? To se konalo v Česku, ta liga, to byla jakoby česká liga, ale vozili mi soupeře, vím, že třeba jednou do Jesenice, kde se konal vždycky takovej zajímavý gala večer právě toho tajského boxu, tak mi přivezli Portugalce, tam to právě skončilo KO, to jsem před zápasem měl horečky, prostě mi to nějak nesedlo, jestli třeba nějaký schazování váhy nebo nějaká slabost. Prostě jsem měl horečky, vím, že jsem ještě byl domluvený s doktorkou, protože mi fakt nebylo dobře, že v tom zápase není stačí, jako já, měl jsme nějaký znamení, takže že to, že mám než, že to ukončí, protože já jsem samozřejmě ten zápas zrušit nechtěl, dal mi nějaký prášky na bolest, dal nějaký ibalgy nebo paralel nebo něco, no a nakonec ten zápas... Placebo aspoň. Takový placebo, no, jako trošku mě to utěšilo, že prostě jako, kdyby náhodou mi třeba bylo zle, protože jsem měl ty teploty, takže na ní můžu kejvnout, no ale nakonec ten zápas jsem udělal úplně, to byl jeden z mých nejlepších zápasů, to mi prostě sedlo, nechápu, jak to, že někdy to sedne, někdy ne. No a vyhrál jsem strašně nekompromisním knockoutem, kde jsou ještě fotky, jak třeba soupeř klečí a takhle plive krev. Tak to je takový, jako v tu chvíli se to povedlo, i když teďka to zní jako morbidně, ale... No jasně, ale člověk z toho má v tu chvíli... Pak už jo, no. Když vezmeme přípravu, tak jak dlouho trvá tvoje příprava a jak se zmínila třeba na začátku, jak ses připravoval na soupeře právě v těch jako těžších podmínkách a jak se připravuješ teď, jak jsi to jako profesionalizoval. Jestli máš několik fází, že začínáš třeba vytrvalostní, že začínáš běhat pak silovou, nebo jak tohle trénuješ na zápasy? Víceméně se to za ty léta jakoby za stolik nezměnilo. Jde o to, že, jak jsem říkal, já jsem vlastně celý život jsem chodil i do práce, nebo jsem si ještě k tomu musel nějakým způsobem přivydělávat, takže jsem to podřizoval i té práci, ale jinak já trénuju pořád, jakoby. Není to úplně tak, že bych vždycky měl třeba 3 měsíce přípravu a pak jsem prostě měsíc nic nedělal. Já prostě trénuju furt tak, jak to jde, prostě na 100%, tak trénuju, i když jako nemám domluvený nějaký zápasy, protože tady v té branži je to tak, že mi třeba řeknou, hele, tak třeba za 3 týdny zápas, jo, já bych měl být připravený. Tomu se dneska říká short notice, jako, takže dřív to bylo asi běžný, teď je to takový, že... Teď je to taky běžný, jo, stává se to jakoby poměrně často, že třeba vypadne nějaký soupeř nebo přijde prostě nějaká taková aktuální nabídka třeba do zahraničí a nebo akutní teda a ta vytrvalost to je takový standard, jo. Já třeba jsem takový atletický typ, třeba běhání to je moje úplně strašně velká doména, že já prostě jdu běhat třeba vytrvalost, jdu si jenom tak rekreačně zaběhnout vytrvalost před svým boxerským tréninkem. Kolik třeba běháš? A běžím třeba 6 kilometrů, aby to nebylo zase úplně 20 kilometrů, což je k boxu jako nesmysl, ale běžím třeba za 3-40 kilometr, jo. A to je slušný. Běhám sprinty, běhám nebo třeba jdu běhat sprinty, pak mám prostě silovku, že takovýhle šílenosti to mě jakoby baví, takovýhle extrémy. Ale pak teda ta příprava se liší, samozřejmě čím více blíží ten zápas, tak jak si řekl, že zkracuju tu vytrvalost a už dávám jenom sprint třeba před zápasem, tak nejedu silovky, jedu prostě všechno dynamicky a stejně tak i běhání, že prostě jedu jakoby krátký úseky, jedu sprinty, jedu třeba kilometrový sprinty, běhám, trenér mě vždycky vynažené před tréninkem na kilometrový sprinty
A to je slušný sprint. Za 3 minuty kilometr bych měl mít, že jo. A jakoby to ano, ta vytrvalost už se potom vypouští, čím více blíží zápas. A čím více blíží zápas, zaměřuješ se přímo i na toho soupeře? Jo. Předpokládám, že trenér určitě studuje, a jestli i ty třeba si pouštíš jeho videa, aby ses jako přestal mít rád a máš ho v hlavě, nebo tohle vůbec jde mimo tebe? Já tady to nedělám. Já třeba jako většinou ty soupeře samozřejmě znám, i když kolikrát se mi stane, že třeba nevím vůbec, jak boxujou. Jo, třeba ten Sebastian Fabšo, se kterým jsem měl teďka nedávno zápas, tak já jsem viděl, že dal jako KO naskočeným kolenem, ale že bych ho vyloženě já studoval, já jsem neviděl snad ani jeden zápas, viděl jsem právě tady ten, co měl v tom oktagonu, ale jenom takhle, může bych se na to nějak zaměřoval, to ne. Já vždycky tady to nechávám na trenéra a ten vždycky postaví nějakou taktiku, trošku jakoby tu taktiku, nebo trošku tu přípravu podle toho jako nějakým způsobem naordinuje. A co se týče nějaký nenávisti soupeře, tak to u mě taky tady to není, já nejsem McGregor, já prostě tam jdu sportovat a tam jdu zápasit, samozřejmě v tom zápase se potom chceme na chvilku zabít. Já jsem viděl tvůj stare down právě s Papšem tam i ty si vypadalo, že ti nabíhají žíly, že z toho jsi měl trošku nervy teda. No jako já tady to prostě to úplně nemám ve zvyku, já jsem vždycky zažil, už jsem zápasil i třeba se světovýma soupeřema a vždycky to bylo tak, že prostě jsme tam proti sobě stáli, koukali jsme na sebe, ale nikdy do mě nikdo nestrčil, nebo mi dal pohlavek nebo pěstí nebo něco. Takže já tady toho úplně zastánce nejsem, ale samozřejmě potom, když už se něco takového stane, tak se ve mně hře krev, no. Nechceš to nechat tak. Tak tak, no. Jak u tebe probíhá den zápasu? Máš třeba speciální stravu, protože den vážení je den předtím, takže co třeba jíš, co snídáš a... No, a jak ho trávíš? Rád bych podotknul, že ne vždycky mám vážení den předem, jo, stává se právě to, kolikrát se stává to, že mám vážení v den zápasu, jo, ale vesměs to probíhá úplně stejně, jenom když mám vážení v den zápasu, tak se musím ještě furt omezovat, protože většinou skazuju nějakou váhu, takže se nemůžu tolik napít, najíst. Kolik třeba skazuješ, si to můžeš říct? No, jako skazoval jsem už třeba 11 kilo a měl jsem vážení v den zápasu, že jsem třeba za 3 hodiny šel zápasit. A všechno jsem to dělal na vodě, takže jsem byl extrémně dehydrovaný, ale všechny tady ty zápasy jsem paradoxně vyhrával, když jsem takhle schazoval, ale standardně schazuju třeba 7-6 kilo. A to pak nabereš jako za jeden to naberu nabereš. Úplně bez problémů zpátky. Tady to je spíš fakt jenom takový odvodnění, že prostě omezím právě to jídlo a mám takový picí režim, dělá to úplně každý, takhle si myslím, že to tělo se potom odvodňuje přirozeně a já třeba na svém tréninku vypotím 3 kila. Někdy i třeba 4 kila nebo 4 litry vody vypotím prostě na jednom tréninku. Ale ten den vypadá tak, nebo ten den zápasu spím jako miminko, ráno se v klidu probudím, zase ne moc pozdě, abych nestával ve 12, prostě každý den stávám nejpozději v 7.30, i když nemám žádný povinnosti vyloženě. Dám si nějakou lehkou snídaní, ale třeba už 3 dny předtím vypouštím maso. Nerad jakoby maso takhle před zápasem, protože... Se ti hůř tráví? Podle mě to zatěžuje organismus, je to jenom z takového přesvědčení. Jo, dám si nějakou lehkou snídaní, třeba nějaký proteinový lívance, nabalím si na ten zápas sebou nějakou rejži s banánem, s medem a takovýhle věci a piju jakoby čistou vodu. Snažím se ty cukry nějakým způsobem, abych zkrátka neměl moc cukru. No to i pro tělo by bylo šok, kdyby se asi hnedka nakrmil. Jo, takže když už tak dávám nějaký komplexní cukry, nějaký sacharidy a snažím se prostě být extrémně hydratovaný a piju jenom nějakou vodu, do toho mám miliardu prostě minerálů, který do sebe cpu, jak to jenom jde, že jo, aby to tělo prostě mělo, aby si tu vodu přirozeně zadržovalo. No teď jsi popsal, jak to máš s jídlem, ale jak to máš s hlavou třeba? Úplně bez problémů. Na co myslíš, nebo jestli hraješ třeba na kompu, nebo pouštíš si hudbu, jak se jako snažíš odreagovat, nebo jestli už jako se začínáš soustředit na ten zápas, nebo kdy to přichází, to soustředění, a kdy naopak ještě se snažíš od toho ty myšlenky udržet pod toho zápasu. Můžeš dát konkrétní příklad třeba s tím Fabšem, jak to probíhalo? Tak já naštěstí mám jakoby hlavu tady na to fakt dobrou, že já prostě ten zápas nějak neprožívám. Jo, já to začnu prožívat až hodinu předtím, když se začnu prostě nějakým způsobem rozcvičovat. Když ti trenér řekne, hele, už je čas, už by se mohl třeba převlíknout. To vždycky mě nutí, že už by se třeba mohl začít jako převlíkat, jo, už je čas. No a to naopak právě, to je taky takový paradox, že šatně vždycky před zápasem usínám, že mi třeba Katman tapuje ruce, já to mám takový, že usínám, že se musím vždycky hrozně přemluvat do toho. Adrenalin vůbec. No jako přirozeně nějaký, asi jo, ale na mě to prostě asi neúčinkuje, protože mi třeba tejpou ruce. Vím, že to je vždycky největší krizovka, že se netěším na to, až mi budou tejpovat ruce, protože jak tam jenom takhle sedím, tejpou mi ty ruce. Jak dlouho vždycky... je třeba tejpujou? Jak dlouho to trvá? Půl hodiny třeba. No. Ale jinak jako myslím si, že nejsem úplně nervák. Spím jak miminko. Mm-hmm. Největší stresy bývají asi třeba ty 2 týdny před tím zápasem, když už vrcholí ta příprava jo. A trenér třeba začne
no hele, třeba musíš dělat tady to, už jako měl by si tady na to dávat pozor. A třeba jezdím na sparingy, tak to jsou asi jako úplně nějaký největší nervy, ale že bych třeba špatně spal, nebo že bych den dopředu prostě byl úplně vystresovaný. Asi den jako každý jiný, ráno se prostě v klidu probudím, pustím si hudbu, pustím si nějaký seriál, zahraju si třeba na tom počítači, to mě taky baví. A v nějak special to asi neprobíhá. A co třeba řešíš nástupovku? Já jsem koukal, že v undergroundu jsi měl neckáře. Tak jestli to řešíš nebo řekneš, puste tam, co chcete. No jako nástupovky jsem vždycky měl, i když občas se mi stalo, jsem se prostě na to vykašlal třeba dřív. Ale jakože bych byl takový ten člověk, co si na to nějak extra lpí, to úplně asi přijde, ne. Přijde, že dost lidí právě na tom jako dost záleží a víc se zajímá jako ta show, než, než ten zápas. Já tady na to úplně nejsem, já nejsem ani moc na ty sociální sítě, ale nástupovka, vím, že třeba kluci na mojí úrovni prostě tak mají třeba naspívaný vlastní písničky od raperů, že jo, přímo od nich a takhle. A to úplně jako pro mě není a já jsem přemýšlel, co bych si takhle nějak dal, tak jsem spojil takovou písničku, co se mi líbí, zároveň s užitečným, že ten mídlový princ od neckáře je zároveň zábavný, že jo. Já jsem taky trošku takový mídlový princ, si myslím, tak oproti těm mým soupeřům některým, tak ta nástupovka to, je to, jako sklízí to úspěch. Já bych to asi nenechával, já jsem si dal na ten první underground, co byl před rokem a sklidil to až takový úspěch, že mi všichni kamarádi, co mají stejný humor a to, tak mi říkali, ne, prostě je to sranda, nenechávaj sem nějaký drsný písničky, nech si takovouhle, to je prostě... Jo, je to vtipný. Právě, že to odlehčíš, jako no. Všichni to berou vážně. Právě i tam já jsem tě poprvé zaznamenal na tom undergroundu. Já si myslím, že i pro tebe to bylo asi největší promo. I když právě předtím si sbíral úspěchy, ale až ten největší v uvozovkách mediální úspěch přinesl ten underground, nebo jak to vnímáš, je to tak? Je to tak a právě je zajímavý, že třeba Ondra Novotný v tom oktagonu, když začínal tady ten projekt, ten Last Man Standing, tak řekl, že já teda přesně jsem to asi neviděl, ale myslím, že mi někdo říkal, že to znělo v tom promu řek, že představíme vám, nebo řekneme vám, nebo představíme vám prostě mistry světa a top světovou třídu českou, ale nikdo je nezná, nebo něco v tom smyslu. Kolik jsi třeba toho nacestoval díky Thai boxu, kde se všude podíval? Úplně za stolik ne. Je to třeba ostuda, já jsem nebyl v Tajsku, strašně rád bych tam podíval, klidně bych tam i žil, prostě nebo bych tam zůstal pár měsíců. No tak... to bys viděl, počkej, já jsem tam byl a je to hodně divoký. Ono se to říká, no, že jako neznamená, že když někdo je v Tajsku a trénuje tam, že zároveň se připraví na zápas, jo, že tam je hrozně faktor, který člověka svádí, že jo, nějaký alkohol nebo takhle, že to je prostě takový země hříchů. Ale určitě bych tam chtěl podívat, každopádně já jsem úplně za stolik necestoval, jako nějaký Německo, Slovensko, Polsko, nejvíc nebo nejčastěji jsem byl v Rusku, kam jsem lítal jakoby na světovou soutěž a pak na taky ohromnou nebo světově známou soutěž Fair Fight a Tatněv, to je vlastně světová, něco jako profesionální mistrovství světa, koná se to právě pravidelně v Rusku. Tak tam jsem jako lítal nejčastěji, no. Takže konkurence tam je asi trošku jiná než tady. Tam jako to bylo, takže tam jsem dostal první zápasy asi před dvouma rokama a tam to není jako, že bych si třeba řekl, no, tady ten soupeř třeba, já teda ne, že bych to někdy dělal, mě prostě každýho soupeře, který ho mi kdy prostě dali, tak jsem ho přijmul. Neřešil jsem, kdo to je, protože, co si mi nepovídat, prostě čím lepší soupeř, tím víc mě to posune. A nikdy jsem tady to neřešil. Já jsem to nikdy neměl, já jsem byl v pozici, že já jsem byl vždycky ten, co někam jezdil pro někoho, že mě si někdo vybral, já jsem nikdy nebyl ten, kdo by měl zázemí a mohl jsem si říkat, no tak třeba mi dejte tady toho nebo tady toho. Já jsem vždycky byl ten právě, co někam jako jel a většinou za těžšíma soupeřema. A v tom Rusku tam to vůbec tak není, tam i kdybych náhodou si chtěl vybírat, tak to tak nefunguje, tam každý soupeř, to je vlastně 32 člená pyramida, jestli se nepletu, a každý měsíc se koná jedno kolo, jo, ve třech váhových kategoriích. A tam každý soupeř je prostě světový formát. Jo, já jsem první v zápase proti sobě dostal Albánce, který byl fakt jako hodně šikovnej. Já jsem ho teda porazil, z čeho jsem měl úplně, to byla snad asi moje největší radost, co jsem v těch bojových sportech jakoby měl. A pak jsem tam měl právě ruskýho šampiona proti sobě, kterýho jsem mohl porazit, prostě nebyl úplně jakoby, nebo samozřejmě byl dobrý, ale já jsem na něj měl, ale prohrál jsem si to v tu dobu jenom hlavou. Prostě to byla moje chyba. A co to znamená, když zápas prohraješ hlavou? Ono je něco jiného, to je taky další věc, že tady prostě každý zápasí na domácí půdě a diktuje si podmínky, vybírá se soupeř nebo tady ty věci, ale furt je jiný prostě pocit jet zápasit někam do nepřátelské země, kde zápasím proti jejich klukovi. Jo, sice třeba na tom Tatněvtu tam jsem neměl nějaký nevýhodný podmínky, že by mi třeba nedávali jídlo, nebo že by mě ubytovali někde blbě, nebo to. To se děje někdy. No, stává se to. Já jsem teda osobně nezažil, ale slýchávám to takhle od lidí, většinou v profiboxu se to děje ve světě.
ale mně se to jako nestalo, ale furt prostě cítíš, že jsi na nepřátelském území, bojuješ proti cizímu soupeřovi a už přece jenom ten Tatněv prostě, že na mě kouká celý svět nebo půlka světa a bojuju proti světovému zápasníkovi, prostě ať člověk chce nebo ne, tak může mít jakou vůli chce, ale stejně se to na něj nějakým způsobem podepíče, jo. Ty jsi to naznačil, ten zápas prohraješ hlavou. Můžeš ho prohrát opravdu už před zápasem psychicky, že tě to zlomí, nebo právě, že se mu třeba, když vás rozhodčí, řekne, ať jdete k sobě, tak už víš, že on ti nekouká do očí, si říkáš, tak ten už je nalomenej. Opravdu to takhle funguje, nebo? No, jako určitě jo. Jako říká se, že ten stare down, že už je část zápasu, že když prostě někdo tam udělá borce, tak ten druhý, že ho to může třeba psychicky zlomit. Jo, tak asi se to prostě stává. Ale každopádně tady to jako mě se nestalo osobně, ale spíš na mě zapracovalo to, že jsem byl prostě to prostředí. V cizí zemi, byl jsem nervózní, ale tam hraje roli hrozně moc věcí, jo? Že třeba člověk prostě nemá v tu dobu období, může mít nějaký osobní problémy, něco se zkazilo přípravě. Já jsem skoro každý zápas, co jsem měl, tak jsem měl vždycky antibiotika 3 dny před zápasem. Takže jsem zápasil s antibiotikama, že prostě jak jsem byl oslabený, tak na mě padla nějaká viroza. Stalo se mi to já nevím, 10x, 15x se mi to stalo. A takovýhle věci hrajou určitě roli, no, jako. To pak je dost nepříjemný, nebo je to i právě tím, že schazuješ tu váhu, tak asi tělo je pod extrémním tlakem ty poslední dny. Je to určitě tím, protože mi to stalo fakt hrozně moc krát, stane se mi to vlastně skoro každý druhý zápas a jako není to vůbec příjemný, no, jako když třeba měl jsem jednou zápas o titul mistra republiky právě s Danem Vítovcem, což byl jakoby držitel toho pásu, nebo jako byla to česká jednička, prostě tady jeden z nejúspěšnějších zápasníků, taky šikovný kluk. A měl jsem s ním zápas a já jsem asi 3 dny před zápasem najednou dostal horečky a měl jsem antibiotika, že jo. Tak to ti vůbec nepomůže, když si říkáš, co bude teď, když řeknu zápas, budu vypadat prostě jako srab, když půjdu zápasit, tak tam zdechnu, že jo, protože mám 39 horečky. No ale vždycky jsem dostal prostě antibiotika na 3 dny, že mi třeba končili v den zápasu, no a nechápu to, ale třeba ty zápasy jsem prostě zvládnu jako téměř v pohodě. Že třeba kdybych neměl ty virózy, že jo, nebo tu horečku, tak bych třeba tak jakoby, nedopadlo. No, že třeba bych měl lepší formu v tu dobu, že ten zápas třeba jsem byl moc zadejchaný a kdybych neměl tu horečku, tak by to třeba bylo, že bych byl víc při síle, ale to už je jedno, že jo, hlavně, že většinou vždycky ty zápasy dopadly, no. Dá se říct, kolik tím teď trávíš času, kolik hodin týdně? Když popíšeš tvůj týdenní cyklus, tak jak jdou ty tréninky, kolik toho absolvuješ? Hele, denně třeba, tyjo, třeba 4 hodiny, no, protože mám jakoby 2 tréninky teďka, tak strávím tím normálně třeba 4 hodiny denně. A trénuješ právě všechno v Kralupech nebo někam dojíždíš do Prahy? Jezdím do Prahy, jezdím spárovat všude možně, protože nemůžu spárovat jakoby jenom s lidma, který znám. A teďka ještě k tomu, jak je všechno zavřený, takže já mám prostě omezený podmínky, že můžou trénovat prostě jenom profíci a jenom omezený počet, takže já se prostě musím... Ty sparingy se snížily. No, takže já musím prostě cestovat jakoby všude možně a spárovat jakoby i s cizíma lidma, vyzkoušet si to i s jinýma lidma a tak, no. A kam třeba jezdíš, když teda nejsou zrovna zavřený okresy a dá se jezdit, tak předtím, než byl právě, ale předtím, než byl lockdown, než když všechno fungovalo tak, jak mělo, tak jsem jezdil do Spable Gymu do Prahy, tam právě jakoby trénink, sparingový trénink, kde se sjíždějí jakoby fakt super borci a většinou jakoby těžký váhy, takže to je pro mě ideální, já teda nejsem jakoby těžká váha, ale tak aspoň těžko na cvičišti. Ty chodíš 76? 81. No, já mám třeba prostě 87 si držím normálně, takže já spáruju s těma těžkýma, nebo tam jsou jakoby i třeba moje váhové kategorie, ale prostě čím těžší, tím lepší. Já to dokážu dát slušný vypínák, ne? No, není to příjemný, no, když potom celý trénink dostáváš pumlenice do hlavy od 110-kilovýho našlapanýho fréra, tak nějakého profíka. Co třeba stává se ti, že v tréninku dáš někomu káčko a vypneš někoho, nebo jak se vůbec tohle stává? Stane se to třeba jednou... Za jak dlouho? Za měsíc? Za půl roku? To možná častěji. Možná častěji. Ono dneska ta bezpečnost se hodně zvyšuje, že hodně lidi nosí na tréninky tréninkový helmy, která ta helma pojme vlastně strašně moc energie, rozloží se to tak, že se nestane pravděpodobně to, že by tě třeba někdo poslal na zadek. A já ještě k tomu mám fakt jako hodně velký rukavice, vlastně úplně největší, co se dělají. Zároveň jsou teda těžký, takže je to i dobrý jako kondičně. Držet ruce nahoře není tak jednoduchý. Přesně, a když ten úder letí, tak to trvá půl hodiny, než ta ruka dopadne. Ale je to zase bezpečnější za prvý pro moje ruce, protože jsem měl hodně problémy se zlomenýma rukama, tak i pro ty soupeře. Ale myslím si, že třeba jednou za
týden, za dva týdny se stane to, že někoho to ano, pošlu na zadek třeba na žebra, na to se to stává jako hodně často. A na spodek. No, přesně. To je hrozný, ale to je kolikrát horší, že ono to třeba v televizi nevypadá, že to je tak strašný, ale ono, když tam dostaneš asi třetí úder, ono, ty na játra. Je to nepříjemnější než ta hlava, sice jako když nic nezlomějí, že když ti tam nic nepomůže na těch žebrech, jako ty zlomený žebra paradoxně bolej méně než třeba zablokovaný žebra. Já jsem měl zlomený žebra, nic jsem o tom nevěděl, trénoval jsem s tím normálně dál, zápasil jsem s tím, ale pak třeba stačí, že si třeba skřípneš ty svaly mezi žeberní a to je strašná bolest, to třeba nemůžeš ani chodit, nemůžeš ani pořádně nadechnout, takže to je mnohem horší. Jo, ale ta hlava, když dostaneš prostě nějakou ránu do hlavy, tak je to určitě mnohem víc nezdravý, protože ty mozkové buňky se prostě neregenerují a jenom se to prostě i ta odolnost té hlavy se jenom snižuje. Ono se říká, že když dostaneš káčko, že bys správně 3 měsíce, nebo nevím, jestli 3 měsíce, že bys neměl dostat další úder, nebo měl bys nechat právě ty mozkové buňky zregenerovat, je to tak? Je to tak, no. A určitě by si měl podstoupit nějaký vyšetření, který by se mělo dělat i pravidelně, i když nedostaneš knockout, nějaký EKG hlavy, nebo já přesně se nevím, jestli to je CTčko ještě tak. Tak bys to určitě měl podstupovat pravidelně, třeba v profiboxu to tak je, že tam chodíš, já nevím, jestli jednou za rok nebo jednou za půl roku a ještě před každým titulovým zápasem nebo po každém tom knockoutu a určitě by to tak být mělo, jako je to potom nepříjemný dostávat ty rány do hlavy, no. Ty, já si to vůbec nedokážu představit, ale ty, ty už jsi ve váhovce, kdy to musí být neskutečně jako ono to chvíli to nebolí, že jo, i když třeba dostaneš nějaký ten, já jsem teda dostal knockdown jedinej v životě, teďka v tom posledním zápase. Jednou jsem vlastně dostal na amatérský soutěž, že jsem dostal jako jenom backfist z otočky, tak jsem si jenom sednul na zadek, ale nic. A jinak jediný knockdown jsem dostal teďka v zápase, když jsem... Jak dlouho, když ho dostaneš, tak jak dlouho ti trvá, že musíš jako odsouvat, než jako přijdeš k sobě, no, během toho zápasu? Jako třeba, už jsem zažil třeba v zápase, že dostaneš pecku, že jsi prostě v uzovkách nebo v slangově nahulenej. No. A to třeba se s tebou veze ještě hodinu, jo? Že prostě, já vím, že třeba se mě po zápase potom ptali v jednom zápase něco na nějaký prostě informace z toho zápasu, že moderátor za mnou běžel a ptal se mě do mikrofonu a já jsem mlel úplně z cesty, já jsem prostě neukázal, já jsem si vůbec nic nepamatoval, že jo. Tak to prostě, to je nějaký třeba lehký potřes mozku, ale nikdy jsem prostě neseděl na zadku až teďka v tom posledním zápase. Ani třeba na tom takně s těma ruskýma soupeřema, tak jsem nikdy nic takového sebe nestalo. Já myslím, že to je třeba, nevím, 10 vteřin, 15, než potřebuješ jako přijít k sobě, vědět, kde jsi. No, jak je třeba teďka v tom zápase, tak jsem byl prostě v pohodě. To jsem ani jako nestálo za řeč, to jsem prostě jenom tak spíš, mě to převážilo, nebo něco, že jsem si sednul na zadek a hned jsem prostě byl ready. Ale kolikrát se mi stalo, že třeba, že jsem nebyl počítaný, ale dostaneš třeba ránu, no a zahučí ti a seš prostě omámený, tyjo, třeba minutu prostě seš takový bezbraný v vozovkách a pak třeba ještě po tom zápase třeba hodinu, tak seš takový, třeba blbě vidíš třeba rozmazaně nebo dvojitě vidíš a to. To se mi taky už tohle jsem třeba viděl dvojitě, no. Jestli to správně chápu, nebo chápu, nechápu to samozřejmě, nikdy jsem tu té situaci nebyl, ale když na to koukám, tak mi přijde, že první, když dostaneš jako těžký úder, že první, co musíš udělat, je, že se ti nic nestalo, protože jak přijde mi pokaždý, když ten druhý cítí krev, no, jasně, tak to je hrozně blízko ukončení. To je taky důležitý, no, za první toho soupeře to, že ho namotivuje a kolikrát se ale třeba může naběhnout, že to nemusí být úplně jako jeho výhoda. No ale hlavně i pro rozhodčího, že jo, protože rozhodčí, to je potom to zavádějící, jak on to vidí, že jo, když rozhodčí vidí, že prostě se motáš a on po tobě chce, abys dal třeba ruce k sobě a ty na něj koukáš a v tu chvíli nepřemýšlíš. A je to těžký, co to ti tam dává, když seš po počítání, chce po tobě ruce k sobě? No, ruce nahoru a musíš si stoupnout a ty seš třeba nahulenej, že jo, a prostě ty ruce pořádně jako nemůžeš dát k sobě, nebo nevíš v tu chvíli, co po tobě chce, tak je to určitě jako těžký, že jo. A říká ti třeba, řekni číslo 3 nebo takhle, dává ti nějaký pokyn. Mně se nikdy nic takového nestalo, prostě já teďka jenom prostě zvednout ruce, no, ale nikdy jsem na zadku takhle neseděl až teďka v posledním zápase, no. No, myslíš, že ty rozhodčí dbají na to zdraví? Seš spíš pro, aby to ukončovali dřív, anebo o trochu později, protože je o tom velká diskuze. Stane se občas, že tam rozhodčí skočí a třeba to není ještě v té pozici, kdyby se to dalo ukončit. Teďka právě v tom MMA, no, jako to bývá častý téma. Tam je to těžký, no, v tom MMA. Tam nevíš, jestli to je, jak to vlastně je, že ho může ještě dobít na zemi. Ale tam jako určitě je dobrý, že ty rozhodčí jsou opatrný. Ale v těch postojařských disciplínách mě se třeba kolikrát stalo, jsem měl třeba nějaký zranění, jak chtěl to ukončit doktor, nebo třeba teďka v tom posledním zápase to nateklý oko, přes celý jsem prostě neviděl, tak doktor no, taky. Jako dvě kola na něj neviděl. No, a doktor mi říká, tam přiběhí doktora, tak já se na to podívám, říkám, ne, to je v pohodě, už jsem šel, no, jakože už bojovat. A doktor, ne, já se stejně musím podívat. Uh-huh. Říkám, to je v pohodě, prostě nic není. Takže v tu chvíli, jak jsi pod tím adrenalinem, tak prostě by si šel přes překážky, že jo.
ale... Rozhodčí to teda pustil a ty jsi mohl říct, kdyby ty nechtěl, tak... No, kdyby to tak, tak prostě... Je tam nějaká konzultace právě s lékařem, nebo i kdyby lékař řekl... Jo, vždycky ty doktoři na to jako fakt dolíže, že vždycky ten doktor, právě naopak, mám vždycky strach, aby ten doktor to neukončil. No, a může to doktor jako říct. Jo, a když jsem měl třeba rozseklý v obočí nebo hlavu a měl jsem to, jednou jsem měl třeba rozseklý v obočí, asi takový tak a prostě, že úplně to bylo prostě rozlezlý a doktor naštěstí to prostě neukončil, ale sám teda jsem se divil, že to neukončil, ale já jsem prostě chtěl bojovat dál, že jo, nakonec jsem ten zápas teda vyhrál. Podle mě je dobrý, že rozhodčí jsou opatrný, ale je to určitě těžký to poznat. Kor v tom MMA a v těch postojářských disciplínách je to určitě, tam si můžeš dojít pro těžší knockout. Protože v tom MMA, tak třeba když dostaneš blbou ránu, tak on na tebe třeba skočí a dá ti takhle nějakou prostě pecku na zemi. A rozhodčí to hned ukončí, skočí tam, ale v tom postojářském, třeba v tom K1 nebo tie boxu, tak když prostě seš v postoji a najednou se motáš a neudržíš ani ruce nahoře, to v tu chvíli skoro ani nevnímáš, jo? A on přiběhne a trefí prostě čistou bradu, tak je to najednou fakt jako těžký knockout a může to být fakt jako nebezpečný, že třeba nějaká, já nevím, něco skrční páteř nebo hlava prostě rozbitá, otřes mozku a tak, nebo nějaký vnitřní krvácení, tam si myslím, že to je... Že tam se může stát něco mnohem horšího, než třeba v tom MMA, no. Kolik třeba v jednom zápase inkasuješ úderů, nebo jak potom vypadá třeba, jak vypadáš v šatně, i třeba po vyhraném zápase, to je jedno, když vypadáš. Většinou vypadám právě dobře, že mi třeba téměř nic není, a ta hlava, když potom dostaneš fakt nějaký třeba rány do hlavy, tak tě potom třeba dva dny jakoby bolí, ale není to nic strašného, tak to prostě rozdejcháš, jo. Ale horší jsou takový ty věci, jako třeba nakopaný žebra, nakopaný ruce, když dostáváš ty kopy přes ruce, nebo rozkopaný nohy, ty svaly. Vím, že vždycky zápas prostě skončí, jdu do šatny, po sprchu, se všechno ještě dobrý. Ještě adrenalin trošku tak pracuje, tak ještě to asi není tak strašný ten druhý den si ale představit. I když třeba měl jsem tu ruku ze zápasu, tak sice to bolelo jak prase i v tom zápase, ale ještě potom třeba, když jdeš do té šatny, tak seš ještě v pohodě, s tou rukou dokážeš všechno dělat. Nebo když mi třeba šili obočí, prostě měl jsem jednokrát taky rozbitou hlavu a obočí, tak když ti to potom šijou, tak to ani necítíš, to prostě doktor jde, šup a je to prostě zašitý. Jo, ale vím, že potom, jakmile se to rozleží, jakmile třeba jedu domů z toho zápasu nebo další den, když třeba lezu do auta, musím si sednout do auta, tyjo, tak to je prostě proces, to bych normálně potřeboval nějakou kladku nebo nějakýho asistenta. No jasně, to je to. Jak jsme říkali, ty už se pohybuješ na bojové scéně poměrně dlouho, tak jak vidíš ten vývoj? Jak šel vývoj s tou bojovou scénou, jaký byly začátky, kolik lidí to zajímalo, jak vypadaly ty gala večery, počtu lidí a i tou úrovní a jak vypadají teďka, jako máme tu vyprodanou O2 arénu 2019, bohužel, ale kdo by to byl řekl, jako kdo by si to pomyslel před pár lety, že na bojový sporty přijde. No, jako je to určitě strašný rozdíl, protože dřív to bylo takový, že třeba mě znali lidi, kteří se pohybovali v té bojové scéně, tak mě třeba poznávali, nebo lidi třeba z mýho okolí, nebo takhle, se kterýma to nějak úzce souviselo. A jezdil jsem na gala večery, kde prostě to bylo dělané třeba v úzovkách v Sokolovně nebo v nějakém takovémhle objektu, bylo tam prostě pár lidí, nebo bylo to třeba úplně natřískaný, takže tam byla i super atmosféra, ale byl to malý objekt. Jo, a vím, že když jsem prostě začínal, tak jsem jezdil na zápasy, že jsem byl rád, že jsem dostal 5 000 korun, jo, nebo 3 000 korun. Smlouvali jsme o každou tisícovku. No a dneska je to prostě úplně jiný, jako třeba Octagon, ten prostě hejbe světem, že jo. Právě přitáhlo to hrozně moc pozornosti. Každý zná teďka bojový sport, je to Octagon je podle mě úplně nejsledovanější liga, co v Česku je, možná i víc než fotbal, si myslím. Určitě, tak je to vidět právě na číslech sociálních sítích, jaké mají oni dosahy. No, prostě každý to sleduje, každý to zná, ale přineslo to pozornost, takže to tím pádem i trošku sebralo vítr z plachet postojařům, jako jsem já, že právě tady ty menší gala večery tak padly, jo. A i když to přitáhlo pozornost, takže to je i dobrá motivace, co se týče jakoby sponzorů, že se na to líp prostě chytnou nějaký sponzoři, tak to ale přineslo i tu špatnou pozornost, prostě takového toho typického českého fanouška. Jo, člověka, který prostě zná MMA, protože to hraje doma na PlayStationu půl roku, že jo, a kouká na to prostě s pivem v ruce, jo, tak to si můžeš třeba přečíst na Facebooku. Jako já si tady z toho nějak nic moc nedělám, samozřejmě, že v tu chvíli bych těm lidem chtěl utrhat hlavy. Ale jako nejsem člověk, co by si to jako bral k srdci, že jo, prostě mě jako nebudou zajímat nějaký prostě hospodský. A píšou ti prostě hejty jako hodně nebo. No, tak třeba potom Octagonu, tak strašně moc lidí mi napsalo nějaký jako dobrý zprávy, prostě třeba dobrý zápas, nebo fandíme ti, nebo takhle, tak já jsem samozřejmě nestíhal na všechno odepisovat, protože to bylo všude tak 500 zpráv třeba, ale jako vážím si toho, to tě prostě vždycky potěší, že jo, to prostě jako seš rád, i když tu chvíli třeba, právě když jsem prohrál, jsem byl samozřejmě smutný nebo nešťastný, no ale jestli mi napsalo třeba 50, 80 lidí,
že prostě samý nadávky prostě, ať chcípnu, prostě jsem debil a takovýhle věci vypsali. No, většinou to byly teda Slováci a většinou tak 14-letý. Jo, ale to právě je ta věc, která mě štve. Napsal ti třeba někdo, že na to seděl velký prachy a prohráli díky tobě, nebo stalo se no, ti to už nebo? Spíš mi to říkají takhle lidi z mýho okolí, ono teda to nosí smůlu, že jo, jako když ty by si třeba vsázal sám na sebe, nebo někdo z tvýho týmu by vsázal na tebe. Takže já vždycky jim říkám, když někdo za mnou přiběhne a vsázím na té prachy, tak říkám, vůbec mi to neříkej, tady to nechci ani vědět. Jo. To ale... jako tě může dostat pod tlak, nebo... No, jako třeba je i potom, jakoby třeba po tom zápase to, když je to nějaký populární zápas, třeba jako ten OKTAGON, tak třeba lidi z mého okolí, třeba známí, nebo kamarádi, nebo rodina, oni to tak nemyslí, že jo. Ale pak ti třeba každý po zápase řekne, ty čověče, co jsi tam dělal, jak to, že jsi prohrál, tak vždycky mám chuť úplně říct, co bys čekal, asi já jsem to udělal schválně, že jo. A nebo právě někdo přijde a řekne, no já jsem prohrál prachy, tak co bys mu na to řekl, no prostě tak to nevsáze, jako co ti na to mám říct, že jo. Takže oni, když přijde třeba za tebou, já nevím, nějaký strejda, nebo prostě kámoš, nebo někdo a řekne ti, čověče, co jsi tam dělal, tak mu nemůže říct, co bys asi řekl, ty vole, ale prostě, jako, oni to tak nemyslí tu chvíli, no. Ani nechápu, co to pro tebe znamená, že ten zápas, jo, ale i tady to se stává. No jasně, no, ty to potom jako nevíš, co jim na to má, no, ty jsi se nezbláznil. Já vždycky jenom koukám a vždycky radši si to jenom tak myslím, jo, protože musíš být prostě hodně tolerantní, no. Tady, no, musíš mít prostě nervy úplně. Nervy ze železa. To jo. Trošku jsme zmínili ty sociální sítě. Mm-hmm. Ty jsi říkal, že tě to nebaví, mm-hmm. a na druhou stranu si asi uvědomuješ tu důležitost, mm-hmm. která s tou dobou přichází, že to self-promo je čím dál tím důležitější. Tak jak ti to třeba pomáhá skrz partnery? Nebo jak, abys byl vidět? No, jako dneska je to prostě alfa a omega, že jo? Když jsi prostě populární na sociálních sítích, ani třeba nemusíš být prostě nějaký úspěšný sportovec nebo i lidi, kteří vlastně nic nedělají, tak prostě díky tomu Instagramu dokážou nějakým způsobem prosperovat. A dneska na to slyší strašně moc lidí, že jo. Ty sponzoři prostě chtějí být vidět, že jo, protože když ti dají nějaký peníze nebo nějakou službu, tak chtějí za to něco mít, že jo, chtějí propagovat nějaký ten svůj výrobek nebo tak. Takže když ty potom máš prostě tisíce sledujících na Instagramu a jsi nějaká veřejně známá osobnost, tak samozřejmě je to obrovsky znát, no. A ty, tebe někdo sponzoruje? Máš nějaký partneři, který můžeš tady zmínit? Jo, tak poděkovat. Mám třeba galerii Kodl, mě teďka napadá. To je galerie s obrazy tady v Praze na Národní. To je zrovna takovej kontrast. No. Fighter a galerie. A ono to tak paradoxně bývá. Pak mám třeba Jídlo jinak, což je krabičková strava, která se o mě stará. Mám třeba můj kamarád, má Tankodrom Milovice. Je to taky takový trošku fenomen, bych řekl, je to obrovsky známý teďka. Určitě znáš Mirákulum, nebo jak se to jmenuje. Mm-hmm. Jo, tak oni to mají vedle sebe, myslím, že nějak spolu úzce spolupracují, ale je to, každý má jiný majitele. Každopádně Tankodrom Milovice je prostě perfektní místo, kde udělat třeba nějaký team building nebo nějakou oslavu, kde se o tebe postarají prostě, že máš normálně nějaký zázemí, uděláš tam nějaký raut, svezeš se v tanku, paintball a takovýhle věci. Tak to je zase taky další takový trošičku kontrast, bych řekl. V Rusku to všechny zajímalo, že jsem měl jakoby naspirovaný znak tanku, Tankodrom Milovice na zádech, tak v Rusku každýho zajímal jenom tank, chodil a co to je. Jo, to jsou, no. To mají jasně daný. Jestli bych mohl ještě říct, mě napadá třeba Premium Cars, což jsou zase jakoby prodejce aut tady v Praze třeba. Tak to je zase taky takový další partner, který mi právě pomáhá. A to jsou ty hlavní, kteří se podílejí finančně na tvý přípravě. Tak. A obzvlášť tedy v téhle době to je extrémně důležité. Teďka na ten OKTAGON jsem právě sehnal takhle právě nějaký sponzory. Většinou to je ze známosti, že to není, že by se mi někdo ozval sám od sebe, ale jsou to třeba známí nebo kamarádi nějakého kamaráda a tak. A jsou lidi, kteří mi jakoby pomáhají samozřejmě finančně s přípravou, a pak mám právě třeba partnery, kteří mi pomáhají právě třeba Jídlo nebo CBD kapky a takhle. Takže já mám vlastně komfort teďka, že se o mě prostě jakoby stará v úzovkách celý tým, že mám od každého tak nějak něco. Samozřejmě nevím, jak to teď bude, ale jak se připravuješ, když jsme tě měli vidět v ringu? Mělo by to být cca za měsíc, na konci dubna, organizace nebo gala večer, One Man Championship, bude to právě tady v Česku, jak jsem říkal, je to světová organizace asijská a mám tam domluvený zápas. Mm-hmm. Ještě je to teda jako zatím v jednání, trénu na to teda už jako, že to je prostě jako daný, ale ještě nechci jako nic ventilovat. Ještě soupeř není jako jistý. Je domluvený,
ale ještě jsme to nikde oficiálně nedostali. Je, čeká jako se na to, až to oznámí tak, organizace. Přesně tak. Mm. No a jak probíhají ty jednání, když jednáš? Předpokládám, že oni se ozvou tobě, že o tebe mají zájem organizace. Co je první? Nejdřív ti dávají soupeře, nebo nejdřív si řekneš, hele, za kolik? A podle toho se odvíjí ta částka, podle soupeře? Nebo jak? Oni většinou se ozve promotér, že má, že třeba už to má vymyšlený, třeba, hele, chtěl by dát Kozubovskýho tady s tím, tak mi to prostě napíše, hele, tady ten zápas, tady ten. A je to přes trenéra všechno, k tobě no, většinou přes trenéra, no, on dělá takhle jakoby i funkci manažera. Takže většinou prostě máme zápas tady s tím, je to za tolik peněz, třeba jestli chcete, tak můžeme smlouvat nebo něco, prostě třeba řekněte si. Řekněte si cenu, tak řekneme cenu a oni, no, třeba můžeme dát tolik a tolik, no. Mm-hmm. To musí být zajímavý, jak dlouho to třeba trvá, je to den, jsou to hodiny, nebo může to být i díl? No, většinou si s trenérem prostě píšou, takže třeba každý na tréninku prostě trenér řekne nějakou novou informaci. Mm-hmm. Třeba, hele, řekli, bude to takhle a takhle, no. A každý den, třeba do týdne je to prostě už nastálo domluvený většinou. Mm-hmm. Není to zase takový proces. Mm-hmm. Já si to nedokážu představit, já myslím, že i to by zajímalo lidi, jak to funguje behind the scene trošku, jestli můžeš nahlídnout. No, prostě takhle zavolá třeba nebo napíše promoter, máme tady ten zápas, třeba takováhle váha, prostě jak řekněte se třeba, si cenu. Jestli můžeš trošku říct, jak se domluvil třeba ten Fabša. Jak... No přesně takhle, a to volal jeden z organizátorů toho oktagonu, se kterým se jakoby bavím, tak mi volal prostě, každopádně říkal prostě, bude tam asi Fabšo, nebo někdo bude, pravděpodobně tam bude Fabšo, chceš prostě ten zápas, že bude to prostě, budou to fusion pravidla, což je tajský box v malých rukavičkách, říkám, jo, jdu do toho, prostě super, no a potom ještě nějak další den, tak jsme se ještě psali, jestli to platí a takhle. No a pak už mi zašli normálně jakoby organizátoři oktagonu, který se starají prostě, někdo se stará třeba o natáčení, někdo se stará o jiný natáčení a takhle, tak už mi prostě psali na WhatsAppu, že dvakrát do týdne bylo třeba nějaký jiný natáčení. Oni natáčí jako dost často, pak tam je ten na dohled, to je vlastně každý týden, jezdili se mnou, každý den nějaký video, ten poslední týden. Přesně, jezdili za mnou do Krylup asi dvakrát týdně kvůli nějakým takovýmhle medailonkům a já jsem právě ještě předběžně, třeba měsíc předtím, tak jsem byl v Šamorínu, vzal jsem kamaráda a jeli jsme až do Šamorínu za Bratislavu jenom na otočku udělat natáčení. Fakt, no, tak to právě mi napsali. Hele, tak Šamorín, natáčení, blablabla. Říkám, tak to jsme asi spletli, ne? To asi budou mít tým v Česku, přece nechtěl, abych jel na otočku až za Bratislavu. Třeba to už máš ve smlouvě, že musí spolupracovat, nebo že to je určitě součástí smlouvy. Takže vypsali, že jsem psal jenom, no tak to jste si mě asi spletli s jiným Matějem, že jo? Ne, opravdu Šamorín. Říkám, no to snad, jak jsem volal tomu kamarádu, jestli to nejde jinak, co a jak a to. A poslední otázka, kdy uvidíme Matěj v kleci v pravidlech oktagonu. No, to zatím... Pod pravidlama MMA. No, je mi to jasný, no. Já jsem říkal, že se tomu začnu věnovat, že začnu rozvíjet svoje tréninky a svoji přípravu, ale vzhledem k tomu, že prostě byly furt ty lockdowny, tak jsem se k tomu nedostal, že bych začal někam chodit prostě na grappling nebo na wrestling nebo něco takového. Takže... A baví tě to? Vidíš tam tu budoucnost svojí? Já ani nevím, já teďka mám jako cíle v tom svém, baví mě to, co dělám, to mě asi jako naplňuje úplně nejvíc, ale neříkám, že MMA nebudu dělat, ale myslím si, že se k tomu dostanu až třeba, určitě až bude všechno rozvolněný, tak začnu trénovat nějakou zem a to. Tak ono to je, u tebe je to vlastně jenom o té zemi a naučit se bránit takedowny. No, dejme tomu, a budeš to ukončovat jak Adesanya nahoře. To je taky postarat vlastně, no. Takže tak, no. Tak já ti moc děkuju za účast a tohle byl Matěj Kozubovský o bojových sportech. Čau.